Tak, já vás vítám u, doufám, že další a poslední části u tohohle tutoriálu na trailerové titulky Never Back Down. Takže budeme pokračovat. Jinak ještě jsem zapomněl, potom u těch slov back a down, tam trošku hejbníte s těma texturama, ať tam není všude ten stejný vzhled. Jo. U toho Never už jsme to udělali. Takže trošku hýbejte s těma texturama, hlavně v tom textu, aby tam nebyl všude stejný ten vzhled, jo. Tak, takže teď co uděláme je, že si to můžeme naházet už do té finální kompozice, takže půjdeme do projektu a naházeme tam Never Back a Down kompozici, samozřejmě nahoru to dáme všecko, teď to máme všecko spojený. Tak. První, co můžeme pro všechny zadat, je, že to nějakým způsobem teďka nejdřív přiblížíme, protože jednak budeme chtít vytvořit takový trošku 3D vzhled. Já jsem to předtím nedělal, ale trošku jsem se poučil, že to bude vypadat asi i líp, takže samozřejmě to teďka dáme do 3D. A takže to teda posuneme, máme označený všechny a posuneme takhle kousek dopředu. Tak a teď je všechny i zároveň teda natočíme, když už, takže zmáčkneme R a u Z Rotation dáme jim prostě takovej úhel zhruba jako je to v tom filmu, takže já nevím, zhruba takhle asi takhle to může být. Tak teď to bude sranda, takže budeme muset to různě rozmístit. První, co si tady zmizte, je tyhle ty dvě ostatní, nechte si tady back, protože od back se budeme vlastně jako kdyby odpichovat. Když si sem dáte nástroj na střed, tak to posuneme teďka přímo ten back zhruba na střed, protože ten back je jako kdyby prostřední slovo, tudíž bude i v prostředku, takže já nevím, dal bych to zhruba, aby to prostě to písmeno back bylo v prostřední části. A ještě co udělejte je, že tu kompozici, to jsem zapomněl, takže označíme si je všechny. A ještě je dáme teda, když klikneme a držíme shift, tak dáme mírně na scale. To jsem nechtěl udělat. No, ale musím vlastně, no. Jinak se to nedá udělat. No, to je jedno, nebo to necháme teďka takhle. Takže, jak jsem říkal, nechte si jenom ten back a posuňte to teda zhruba na střed. Tak, teď si tady někde bude never, to posuneme nahoru, ne back, ale never posuneme nahoru, takže never, dejte tomu nějaký. Já jsem to totiž asi pravděpodobně udělal celkově stejně, jako kdyby moc velký, takže hlavně teda ty písmena, takže tím to asi bude hlavně. Takže si to udělejte menší, jo, teda, protože já bych teďka musel všechno upravovat a dejte to zhruba tak, aby se to vždycky křížilo jako kdyby přes dvě písmena, jo, takže zhruba takhle. A třeba tady to dokonce vychází dobře i takhle na ty hrany. Tak, teď si dejte down a posuňte si ho, já to schytám za něco jiného, takže down a posuňte si ho takhle a dolů a zase přes dvě písmena, nejlíp tak, aby se třeba to křížilo takhle s tím C, nebo aby to zhruba sjíždělo takhle, jo, takže to je tak zhruba akorát. Já jsem tam ještě zapomněl udělat jednu věc a to tuhle, že ten pruh tenhle byl vlastně jinak, ten byl tenhle byl
má být tady. Tak, takhle. A já to zduplikuju, musím to zduplikovat. Stejně tak i s tou texturou. A musím to zvětšit, jo, protože jsem zapomněl, že tady u toho posledního titulku jsou ty pruhy 2. Vůbec jsem se nepodíval. Takže já už teďka jenom tady k rychlosti to trošku upravím takhle, aby to bylo zhruba koukatelný. Není tady ta velikost zhruba stejná, ale... Takže snad takhle. No, teď už by to mělo být v pohodě, takže špion na final. Tak... To je ono teďka akorát, ještě tady to musíme posunout, ten malej pruh, kousek, myslím, že to bylo tady někde zároveň s tím Včkem. Zpátky, no a jo, je to zhruba takhle akorát. Tady zase musíme naopak trošku změnit ten úhel, myslím, že to je takhle, ale nejsem si jistý. A jsem tomu vlastně nic neudělal, takže... Tady ještě pravděpodobně bude ta textura špatně. Není, ale... Já musím udělat jinak, takže... Takhle... Tam je vlastně to káčko vidět, takže zhruba takhle. No je to takhle, to už si s tím si pohrajte, jo, to bych ztratil teďka zbytečně času. Tak, teď si ukážeme, jak to rychle rozpohybovat. Takže první přiletí Never, takže půjdeme do Position u Never. Tady zaklikneme klíčový snímek a pojedeme s tím takhle mimo tu kompozici. Posuneme se kousek dopřed, nebo spíš hodně, na první sekundu a teď nebudeme dávat reset, protože když to resetnete, tak vrátí tu pozici jako kdyby úplně, než kterou jsme nastavili, takže teď je to správně. Zatím to je teďka dobrý, uděláme to u ostatních, teď bude toho back, ten taky přiletěl tuším. Zleva, takže takhle, klíčový snímek, posuneme se do první vteřiny, posuneme se zpátky, takže zhruba takhle, to už si každý vycentrujte sám, na tohle teďka není čas, down, zase na 0 sekundu, to posuneme naopak doprava, až nám to zmizí. Zaklikneme hodinky, posuneme se na první vteřinu zhruba, zase to nějak zhruba vyrovnáme, takhle. Jo, tady ještě teda narychle můžu udělat to, že to takhle posunu, myslím, dolů, ať tam tolik nebije do očí, no, je trošku lepší. Tak, teď vidíte, že nám to takhle všechno přiletělo, jinak samozřejmě tady ještě u toho back je potřeba nastavit to trošku pozdějiš, ale jinak co uděláme je prvně, že si, když si označíte teďka všechny ty tři vrsty, které jste rozpohybovali, dáte U, tak se vám zobraví ty klíčové snímky a když to srazíme to zhruba na takovou vzdálenost, aby ten přílet byl prostě rychlej, jo. Tohle je třeba dost pomalý, takže to chce ještě to chce srazit. No, to je ono. Tak, teď už to musíte jenom vždycky posunout, aby to jako kdyby jelo různě po sobě, to znamená never, back, down, tak, to je ono. Tak, co teď? Rychle máme už 5 minutek jenom. Tak, teď uděláme třeba přílet kamery. Co ještě uděláte, aby samozřejmě, když ten pohyb uvidíte, tak ho uvidíte ostře k
tomuhle slouží motion blur, takže zaškrtneme to teďka zatím u těch textů, takže to jsou tady tyhle ikonky a zaškrtneme to i v té kompozici. Teď když uvidíte, tak to má takovýhle rozmazaný pohyb. Jo, jinak pak si nastavte ten čas tak, aby se nám ty titulky prostě nějak rozumně křížily a přilítávaly prostě v čase. Takže teď si vytvoříme novou kameru. Takže. OK, jo. Musíme si dát do 3D jak škrkance, tak i to pozadí, jestli se nepletu. Teď když se podíváme, jo, to je ono, tak. Teď půjdeme teda na nastavení kamery, transform, zaškrkneme tohle, position a point of interest a pojedeme zase na tu první sekundu zhruba a teď se přiblížíme úplně jako kdyby za ten text a za ten jako kdyby k tomu zhruba sem, až uvidíte jenom to pozadí. Tak, teď máme vykonaný pohyb. Samozřejmě zase, když se teďka rychle podíváme. Jo, teď je to naopak, takže když chcete vždycky prohodit snímky, tak je označíte dát keyframe assistant a time reverse. A teď to bude tak, jak má. Já si tady ještě změním náhled na half, ať je to rychlejší. Tak, uvidíte ale, že ten náhled je samozřejmě pomalej, takže to musíme snížit zhruba, přirazit to do takového vzdálenosti, aby ten přílet té kamery byl opravdu rychlej. Takže zhruba takhle, po případě pak musíte i nastavit to, aby vám samozřejmě nepřiletěly ty titulky dřív, než mají, takže když tak to posunete třeba takhle kousek, ale myslím, že tady jsem to udělal zrovna celkem dobře. Tak, co ještě teďka u té kamery uděláte, je, že samozřejmě musíme tam udělat nějaký pohyb trošku dozadu, což já jsem udělal špatně, takže trošku se vraťte dopředu a teď se posuňte v čase jenom kousíček a teď to vycentrujte, dokud budete ještě vidět tu texturu, jo, to vidíte, takže úplně třeba na konec. Teď označte, posuňte třeba, já nevím, ty titulky jsou vždycky krátký, třeba pár vteřin, takže třeba, já nevím, do kousek za před čtvrtou vteřinu a on se vám vlastně bude ten teďka takhle vracet, jo? Takhle ta kamera pojede pomale dozadu. Tak. Pak ještě můžeme tady udělat, kolik máme ještě času, moc ne. Jinak ten tip na ten začátek ještě ze začátku tady dáme ještě dejte, tady si u toho pozadí si nastavte to pozadí a animujte tak, aby prostě šlo, aby to bylo hodně překontrastovaný, jo. A i to pozadí si teďka dejte do motion blur. A vidíte, co to teďka udělá, jo. Když si dáte i ty škrábance, už tak to bude úplně jiný ten pohyb už. No a kdybyste chtěli ten, ještě ten přílet zpátky v rychlosti, tak tady půjdete úplně kousek za to a takhle zase přiletíte už pryč a máte pohyb dopředu, dozadu, jo. Takže to je pro tenhle tutoriál všechno, doufám, že jsem vám ukázal něco novýho. Nestihl jsem tady udělat akorát tyhle ty strobe texty, ale ty si třeba ukážeme někdy jindy. Takže doufám, že se vám tenhle tutoriál líbil, když tak ho nějak ohodnete. A já se s vámi učím, takže u dalšího tutoriálu na viděnou.